vlastně, v závodě, že pokud neběháte úplně čistý asfalt nebo úplnou rovinu, tak si vždycky prostě se seběhama potkáte. Na jednu stranu vlastně ten čas strávený v seběhu je poměrně malej v tom závodě, takže řeknu, tak jako tam nemůžu moc vydělat. Na druhou stranu, když se na to podíváte jako relativně, jaký jsou rozdíly v těch sebězích, tak to je místo, kde jsou úplně největší rozdíly. Prostě někdo jde seběh 15 minut a ještě tam pošetří, někdo tam je 25 a má smrt v očích a prostě rozhodně tam nic nepošetří. Dobrá zpráva je, že v seběhu v drtivé většině případů to není o fyzické kondici. Jo, nebude to fyzická kondice, pokud to je technický seběh, co vás bude limitovat, co bude tím jako limitujícím prvkem. To znamená, že i člověk, prostě, který jako má řekněme, naběháno míň nebo prostě na tom fyzicky hůř, tak může běhat dobře seběhy. Druhá dobrá zpráva je ta, že pokud naopak někdo trénuje jak drak a už nemá jako moc kam přidávat trénink, tak trénink seběhu tam pořád může přidat, protože to prostě zase nezatíží ho to fyzicky, takže zase tam může přidat nějaký další dílek, jak být lepší. To, co v podstatě v seběhu vás bude limitovat, je nejčastěji nějaká koordinace, jo, v podstatě nervová soustava, to, jak v podstatě koukáte, jak jste schopni rychle skoordinovat ty pohyby. Druhá věc je to, že v seběhu vlastně daleko častěji, daleko víc energie stojí to brzdit, než běžet nejčastěji. Takže jako paradoxně, čím rychleji běžíte, tím víc ještě šetříte energii, takže jako double win. A kdo si myslíte, že jsou jako nejlepší v sebězích, kdybyste tu skupinu měli nějak jako charakterizovat, nápady? Lidi. Dobře, zkus to trošku podrobněji. Nad lidi. Nebo z jakého sportu budou přicházet? Orientáci. Jo. Takže se pojádáte na spoustu těch výsledků vepředu, jsou to orientáci, a myslím, že Robert by mohl vyprávět, tak na Lodrino Lavertezo byl první, a pak ho tam v seběhu v podstatě vojel Mamlejev, což je ruský Ital, orientační běžec. Jo, i teďka, kde to bylo? Na Zegamě. Vlastně ten Španěl, tam, co tam měl nejrychlejší čas, to je prostě španělský orientě. Jako není to náhoda, protože, a k tomu se vlastně dostanu, jako když, jak trénovat seběh. Jako trénink seběhu a běhu v terénu je strašně podobný. Ten základní v podstatě jako princip, a to bude asi první výběh, co si zkusíme, je, že jestliže chcete běžet dobře seběh, musíte mít vysokou kadenci. Protože v podstatě jenom když se odrážíte, můžete měnit směr toho běhu. V okamžiku, protože děláte dlouhý krok, tak už letíte a v tom vzduchu s tím nic neuděláte. Můžete se vy nějak jako natočit, změnit těžiště, ale ten směr nezměníte, ten směr zase změníte jenom tehdy, když prostě se odrazíte. Takže první věc, vysoká kadence. Jo? Prostě sekat to, co to jde. A to je přesně vlastně ten point, proč to mají orientáci, protože oni, když běží v tom nerovném terénu, tak mají taky vysokou kadenci. A to je vlastně jeden jako ze způsobů, jak trénovat seběh. Protože nejlepší trénink seběhu nebude seběhem samotným, ale během v terénu klidně po rovině. Protože když poběžíte seběh, tak můžete toho udělat vlastně jenom velice málo, protože nejdřív to musíte vyběhnout, nebo vyjít, což stojí daleko víc času, daleko víc úsilí. A navíc, když poběžíte dolů seběh, tak si tím odrovnáte velice rychle stehna. Takže si prostě dáte dva seběhy a jste vyřízení, protože jste dali 1500 převýšení a ještě máte rozbitý stehna. Pokud poběžíte v terénu, nejlepší nějakým jako kamenitým nebo i travnatým, je to jedno, prostě v nerovném terénu, a budete to sekat cíleně, se snažit v podstatě jít vysokou frekvenci, vysokou kadenci, tak to vám v tom seběhu pomůže. Druhá věc, kterou ještě vlastně chci říct, to, že nebo takový dva, tři triky. My jsme zvyklí, nebo strašně moc lidí vlastně běží v seběhu zbytečně zadrženě. Nejenom, nemyslím tím, že by to neuřídili, jasně, pokud prostě to je to limitující, jakože to potřebujete uřídit, ale oni se to snaží uřídit víc, než je potřeba. V podstatě vy, když běžíte seběh, tak není potřeba, abyste byli schopni zastavit na místě. Je potřeba, abyste byli schopni zastavit na prostoru, který vidíte, o který máte přehled. Jo, takže se nemusíte bát, nebo jako lehko se to říká, ale to si dneska v podstatě
budu se snažit vás k tomu jako přesvědčit, abyste si to zkusili. Že vlastně běžíte nějakou dobu jako v nadzávodní rychlosti, že to nejste schopni okamžitě zabrzdit, ale víte, že prostě máte tady, já nevím, 100 metrů a že prostě to můžete doklusat, dobrzdit úplně v pohodě. Jo. A to jsou často takový situace i prostě na B7, jo. Máte prostě louku a vidíte, že někdo běží dolů a máte pocit, že to nemá pod kontrolou. No nemá, ale tam prostě dlouhá louka, kde nikdo není, a takže si to může dovolit. A druhej takovej jako trik nebo point je: nejste na zemi, dokud skutečně nejste na zemi. Je to jako tautologie, ale často vidím, že prostě někdo jako zaškobrtne a vlastně se smíří s tím, že spadl. Ne. Strašně často, pokud prostě se to budete snažit ještě vybrat, tak se vám to podaří, že prostě zavrávoráte, uděláte nějaký 2-3 takový kroky na pomezí pádu a běhu a ještě se vám to podaří vybrat. Jo, takže to je taková nějaká jako teorie v kostce, skutečně jsem to zhustil, ale ono jako to není žádná velká raketová věda. A vydáme se postupně za chvíli se zpátky nahoru, kde si asi nejdřív zkusíme se zaměřit jenom na kadenci, prostě nebudete řešit nic jiného, se budete snažit běžet jako rychle. Pak si ještě můžeme zkusit to, že abyste se dostali do té jako nadzávodní rychlosti, to znamená nebát se to pustit, když víte, že tam máte prostor, kde to ještě v podstatě můžete v pohodě dobrzdit. Já se rád budu koukat, budu vám třeba říkat, co si myslím, že byste mohli udělat, nebo tak. Dotazy? Všechno jasný. Jenom prosím vás, buďte tam opatrný, ať si někde neublížíte, ať si neskazíte celý víkend. Jo? Jo. Ty typy jsou fajn, ale jak pracuješ s tím půdem sebezáchovy? Ale je to podobné jak ve sjezdu na koles. Jako mně se to stane, že si říkám, běžel jsem, a teď říkám, já to nemůžu vybrat. A pak jo, ono to šlo, tak příště to udělám jako plánovitě, jo, nebo takhle. Jo. Že jako tlačit se do toho... Vlastně tlačit nohy do země, to, co říkají na dráze, prostě sekat ty kroky a postupně získávat tu jistotu tím, že člověk fakt má jako neustále vlastně kontakt se zemí. Pro mě prostě, když mám kontakt se zemí, tak je to určitá jistota. Jo. Nějaký boty na seběhy, je to strašně různý. Jo. Můžete mít úplně takový ty šlupky, který v podstatě, kde ucítíte všechno, což je super třeba tak na tohle, ale když budete mít nějaký jako kamenitý prostě v Alpách, nějaký vápencový nebo něco, tak tam klidně prostě nemusíte mít nic tenkýho, klidně prostě mít něco s jako větším dropem, s nějakou gumou, že to jako tolik neucítíte, ale zase vás ta noha nebude tolik bolet. Jako takhle. Ještě jedna věc, co bych jako doporučil na seběhy, tak jsou kompresky, a to konkrétně stehení. A to prostě čistě mechanicky. Jo, nějaký prokrvení dobře možná, ale tam jde prostě o to, že čím máte víc těch nárazů prudkých, tak ten sval v podstatě se jako dostává z té nějaký rovnovážní polohy od té kosti, a čím ta výchylka je větší, tím tam vzniká víc praskolin. Takže vy tím, že to prostě mechanicky ho takhle stáhnete, tak ten sval v podstatě má méně praskolin, je méně rozbitý, rychlejší regenerace a tak dál. Jo. Takže pojďme teďka nahoru, nebo jestli jsou nějaký dotazy, tak klidně, nebo můžeme to po cestě. No, možná jenom k těm nádlechům. A potom, jak kdyby, jako samozřejmě, ty seběhy jsou jako důležitá část nějakého dalšího závodu. Ano. A takže celou dobu máš, jak kdyby, stehení, jak kdyby, ty, anebo jako řešíš to, nevím, že to jako, nepřevlíkám se, nezhrnuju to, jako, no? Ono to na normální běh jako nevadí, jo, ty kompresní stehení, jo. Jenom na ten normální běh to třeba možná nemá takovej účinek, jasně, nevím, jako, jo. Ale na ty seběhy je to prostě naprosto jasný. A druhý dotaz ještě jenom s váhou, předpokládám, víc jako do záklonu jít, anebo je to jedno? Ty musíš mít jako... To jsem nikdy neřešil, jako bych se takhle jako zakláněl. V podstatě máš vyloženě váhu jako na těch nohách, aby se s ní jako dokázal odrazit, takže spíš... Když jdeš ten seběh jako fakt ostře, tak vlastně přeparáš trošku dopředu. Takže musíš prostě, jako když budeš mít takhle, ne, stejně se musíš odrážet ze špičky, jo. Protože to, ta, kam se vlastně snažíš dostat, je to, že to nebrzdíš, jo. Protože tebe stojí daleko víc energie to brzdit.
proto v podstatě se snaží jako očpuntovat, jako troufnout si, protože v okamžiku, kdy to míň brzdíš, tak to stojí méně energie a ještě seš rychlejší. Jo. Zní to jako, kouzlo, ale je zatím prostě práce, ale v podstatě snažíš se to jako nebrzdit, prostě pošetřit tu energii, jako by to pustit. No. Mm-hmm. Což samozřejmě nemůžeš to pustit, když tam máš douru, ale v nějakých okamžicích jako můžeš dobrý, že brzdíš jenom někde. Jo, a tam se ten dopad na to chodidlo různě asi mění, ne? Podle povrchu, když jsou třeba kořeny mokrý. Jo, taky mě se třeba mění jako to, jestli mám hřebíky nebo ne. Jo. Prostě když máš kameně, tak jestli dopadáš na ty kameně, nebo jestli dopadáš jako mimo. Ale to jako vlastně zjistíš velice rychle, jestli to drží nebo ne. No. Jako jestli to drží na těch kamenech, nebo ti to jako klouže. Já se zatím jako na ty zrovna třeba kořeny nebo jako dřevo je asi to, co klouže obecně nejvíc, jo. Když je to mokrý. Snažím se tomu vyhýbat, jako na kameny většinou to drží, pokud to není nějaký jako umatlaný vápenec, to drží kde jaká bota, to drží jako někdy drželi bota. Ale kameně, teda dřevo je za mě jako nejproblematičtější. No a pokud je prostě bahno, tak s tím neuděláš nic. To jede, nemůžeš mít hrobiky, to prostě jede, jo. To tady třeba pokud běžíte jako ve sněhu, zase v tom sněhu, pokud si to člověk jako troufne a snaží se tak to, že vám to vlastně někdy jako uklouzne, nevadí, jo. Někdy se toho jako dá využít, jo. Tak sníh tady nemáme, no, co se dá. Naštěstí. Jo, naštěstí, no. No tak se těším. No tak bude nějaký zimní kemp nebo tak určitě. Znesme kama běháš, ne? Cože? Znesme kama? Prakticky vůbec. Ne? Prakticky. Jako tím, že dost jsem zvyklý jako orienták využívat ty hřebové boty, jo, tak je jen vlastně málo situací, kdyby ty nesmeky mi přinášely něco oproti těm hřebíkům. No. A nevím, jak to máte, odkud jste, ale třeba mě ze Šumperka, poslední rok už to nebylo tak výrazný, ale abych třeba od konce listopadu do února bez hřebů nic neudělal. Bych nic jako nebyl schopný pořádně tam běhat, protože tam strašně moc ledu a takový nějaký umatlanýho sněhu. Takže jako nebojte se využívat hřebů. Já nevím, jak to mají třeba Salomony nebo takhle, ale vím, že Innovaty udělali strašně velký pokrok, co se týká třeba posledních 3 let, že ty hřeby jsou pohodlný, i když je prostě tvrdý povrch asfalt, že už člověk nemusí volit. No, tak je tam kousek asfaltu, je tam tohle, jestli mi to nebo bolet nohy. Už ty hřeby jsou jako fakt tak vychytaný, že si ty nohy jako nezničíte, no, na nějakým, jako když tam budete mít úseky kamenný, asfaltový, nebo betonový, nebo cokoliv. A puty taky nezničím? Zvládne to? Zvládnou to, jo. Jediná ta jako drobnost, na to pozor, nebo na to pozor, to si člověk neuvědomí, ale to je parkace vytrestá, že když má člověk hřebíky, tak oni vyčnívají jako kousíček z toho. A prostě to tělo je tak naučený, že tu nohu dává přesně. Takže se prostě někdy jako zpočátku dvakrát, třikrát se mi stalo, že jsem prostě takhle přeběhal, jako snažil se jako přeskočit nebo překročit kmen nebo to a zadrhl jsem jenom těma hřebíkama fakt ten milimetr, že to tělo prostě se snaží tolik šetřit, že to dělá přesně. Takže to je taková. Tak půjdeme nahoru, v podstatě na začátek toho řekněme technického, tam si dáme trošku náskok nebo takhle a zkusíme se pak do toho pustit, vlastně můžete běžet jak dlouho chcete, jo, jakože můžeme zkusit kousek několikrát, nebo někdo prostě komu, kdo se bude cítit, tak to může prostě pustit až sem. Tajně. První, no to řekl ještě nahoře, prostě první si zkuste fakt jenom co největší kadenci, prostě abyste to vlastně nebrzdili, ta kadence vás bude samotného brzdit, tím, jak budete mít velkou, ale nebudete muset jako takhle jít na ty paty. Jo. Tak pojďme ale.
vlastně i jako způsobem stínou stránku, protože se to daleko hůř, nebo spíš složitěji trénuje. Jo? Prostě když trénujete běh jako fyzičku, tak tam je ten mechanismus celkem jednoduchý. Dá se to trošku zjednodušit, že čím víc toho naběháte, tím budete mít větší fyzičku a čím máte větší fyzičku a běhovou soustavu, tak se to přímo promítne do rychlosti běhu. Ale tady v seběhu je to složitější, už se to víc blíží to, co dělají sprinteři, to znamená, že tam na tom podílí nějaká ta nervová soustava, podílí se na tom svaly, jak jste zpevnění, nějaký balans a strašně moc takových prvků, který musí do sebe zapadnout. Což tím pádem znamená, že je složitější, taky to znamená, že pokud chcete běhat rychleji v seběhu, tak musíte změnit spoustu věcí a to je potřeba dělat postupně, protože prostě to neudržíte. Když bych vám teďka řekl pět věcí, jako co všechno máte změnit, tak změníte dvě a řekl, aha, ještě tohle v tuhle hnova vypadne něco jiného. Jako znám to, když jsem se snažil změnit styl běhu, tak to je pět věcí a vždycky jsem tak jako byl schopný udržet dvě a zbytek jsem vždycky jako zapínal a vypínal, protože jsem na to zapomněl. Takže teďka zkusme přidat jeden až dva další prvky. Jedno to jsem tady viděl u několika z vás, co dělají dobře, že když v podstatě je nějaký koryto a vy běžíte příliš rychleji nebo příliš rychle, než by se vám líbilo, takže začnete využívat vlastně toho klopení, takhle takto šněrovat. To je dobrý point. To jako pokud nad tím jak přemýšlíte, tak to určitě zkuste dělat. A druhá věc, to, co jsem říkal, že nemusíte zastavit, nemusíte být schopni zastavit na místě, ale na prostoru, který vidíte, tak teďka se to tam tak různě klikatí, tak zkuste pracovat s tím, že vlastně máte nějakou vzdálenost k dispozici. To znamená, asi intuitivně, když jdete do nějaké zatáčky, tak zpomalíte, ale pak, když uvidíte větší prostor, tak zkuste prostě cíleně do toho šlápnout a zrychlit. Ten seběh teďka bude kratší, protože jako je to náročné na soustředění, pak už prostě můžou odcházet svaly a tak, takže skončíme, nejde, jako nemusíte doběhnout až dolů. Máme dadu vlastně nějakou jako maximální vzdálenost, kde je fotograf. Jo? Takže za něho určitě neběžte, ale když prostě skončíte dřív. Jo? Dáme si pak ještě asi jeden seběh a to je všechno. Dole už se možná rozprchnete, nebo tam byly nějaký tlaky, že by to někteří šli na okolo a tak. Tak to tady teďka je zkusím nějak zhrnout, aspoň nějakých těch pár bodů, nějaký ty take home message, co si z toho vzít. Řekněme jako první nějaký poučení nebo první věc, kadence, to je alfa omega tady tohohle. No. Ještě rychleji. Zkuste prostě mít co nejvyšší kadenci a vlastně ta potom limituje tu vaši rychlost. Tím, jak je ten kopec prudkej, tak si vlastně při daný kadenci troufnete udělat dlouhý či krátký krok. No. Prostě, že jo, kadence, velká kroku, máte rychlost. Druhá věc, seběhy nejlíp se trénují jinak než seběhama. To znamená, jako pokud byste to chtěli fakt řešit, tak doporučuji zaradit spoustu dalších nějakých drobností a ty seběhy potom v podstatě jít jenom jako takovou kontrolu, zjistit, jak to funguje. Protože prostě v tom tréninku seběhu toho nejste schopni jako udělat hodně. Nejste schopni těch seběhů jít moc, protože musíte to vyběhnout nahoru a případně vám odejdou stejná. A jakých drobností? To ten střed těla? Jo, přesně. Teď ty drobnosti, může to být prostě ten střed těla, ty nějaký senzomotoriky balanční, ale úplně jako jednoduchá věc, kterou můžete implementovat, že když si půjdete zaběhat, tak tam prostě vložte nějaký úsek, kdy půjdete vyloženě terénem. Po rovině terénem a zase budete se snažit mít kadenci. Nemusí to být dlouhý, stačí to prostě půl kiláku tamhle, půl kiláku jindy, abyste prostě dostali ten feeling. No, tolik asi k seběhům. Jako terénem třeba volný les, takže jako napálit to tam. No přesně, volný les.
Je dobrý, když ten les jako je čistý, když to není nějaký borůvčí, jako borůvčí má prostě svoji kvalitu, je lepší, když to prostě vidíte, co tam je. A když tam jsou, prostě je to, máte tam třeba kameně, nebo prostě čím víc si troufnete, tím víc vám to přinese, no. Asi tak. Takže pojďme si teďka dát ještě jeden seběh takový modelovej. Honza mi tady dá nějakou tady klacek. Přesně. To znamená, že nepůjdu první. Běž v klídku, jo, já jdu za tebou s kamerou, žádný stres. Hlavně nespadni. Padají mě kalhoty.